jako třetí cvik, dneska na to stehna, pojedu dřepy na svodidle, ale každou nohu zvlášť. Já vám ukážu ten cvik, nevím přesně, jak se jmenuje. Když si ho mě naučila, viděl jsem ho u jedné profesionálky, myslím, že to byla Kateřina Novotná, asi víte, o kom se jedná, je to dokonu svazka, short trackařka, takhle. A potom jsme se dlouho bavili spolu a ta mi doporučila partici tenhle ten cvik na stehna. Sílu, objem. Takže vám ukážu. Určitě se mi nepodaří ta technika dokonale, protože se zase ho zpátky učím, ale pokusím se. Tak, a hnedka druhá. Minutka pauzu a pojedu hned. Takže jestli chcete, tak to nechám zapnutý. Uvidíte sami, že se vydechám. Je to už půl minutky. To jsem odjelit jednu nohu levou a znova pojedu. Pokud možno nesnažte se to koleno, co mi bylo doporučeno, tlačit dopředu. Spíš, abyste jeli ten dřep, aby ta noha furt děla v dřepu. Furt v dřepu. Tak, hned vám ukážu další. Hej, pardon. Jo, to koleno. Snažím se moc dopředu nedávat. Čistě to beru fakt jenom stehna, jenom stehna. A bolí to. Co bolí, to roste. Tak a teďka si dám minutku pauzu celou. Děkuju.